Nazdar lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska vám ukážu, jak vyčistit senzor, který má IBIS, tedy zabudovanou stabilizaci obrazu na senzoru. Takže základ je vzít zapnout si foťák, zapnout si stabilizaci. Kdybyste si tu stabilizaci nezapli, tak ono se vám, jak máte ten senzor a máte v tomto stabilizaci a chtěli byste ho potom tou stěrkou jako kdyby přejet, kdyby to šlo k tomu, že ten senzor by se vám vyhybal do různých stran, čímž ho za prvé můžete poškodit a za druhé nevyčistíte ho tak dobře, jelikož se nedostanete úplně do těch boků. Jo. Takové věci, jako že si máte koupit full frame stěrku, když máte full frame snímač a tak dále, to tady zmiňovat ani nebudu, to by snad každý už měl vědět. Takže potom foťák nevypínejte, jelikož když ho vypnete, tak opět vypne se i stabilizace, takže si normálně za běhu foťáku sundáte objektiv. A hlavně si ten objektiv, buď si tam hnedka dejte krytku, anebo na stůl dejte jako kdyby takhle, ať se vám tam nedostane žádný prach. Takže, foťák já teďkom zatím, jelikož ho teprve budu připravovat, tak ho zatím nechám otočený takhle, ať se mi na ten snímač nedostává zbytečně další nečistoty. Takže na začátek senzor, jakože snímač dolů, vzít si tady ten vyfukovací balonek. Tohle je taková obyčejná kvalita, jo, jsou potom i mnohem lepší, které mají třeba i nějaký filtr, že vám to nenasáhne žádný prach a tak dále, ale za mě to je zbytečnost, ale pokud na to máte rozpočet, tak proč ne? Já si myslím, že tohle je zrovna jedna z věcí, na kterých se dá šetřit. To prostě vezmete a takhle vyfoukáte tu oblast toho senzoru. Někdy vám tohle to třeba pomůže, jo. Po tohle tom bych vám doporučoval, jak tohle to uděláte. Pak si vzít, znovu nasadit ten objektiv, nasadit na tu clonu F22, dát si třeba vteřinový čas a hýbat tím v prostoru a nechat jakože fotit ten snímek. A když tam uvidíte někde černé fleky, znamená to, že ten snímač není pořád jako kdyby správně vyčištěný a musíte ho teda jít čistit tou stěrkou. Ne, já tady mám teď režim spánku nastavený, takže snad se mi to nebude vypínat. Tak, vždycky co fluku. Takže teď stěrka. Samozřejmě, já třeba, co se týče tohle z toho, tak jsem nakoupil jsem vlastně nejdřív u nás hodně drahé stěrky a později jsem si nakoupil přímo z Amazonu, kde byly jako kdyby recenze, myslím, přes 4000 a mělo to 5 hvězdiček. Takže jsem si říkal, dám tomu prostě šanci, koupil jsem si z Číny, byl to celý set, jako kdybych tam bylo, myslím, že 24 těch jako palíček na to čištění. Potom i ta čistící voda a čistil jsem už vlastně ten senzor, myslím, že dvakrát stihl s ním a nikdy jsem neměl žádný problém, nějak mi to senzor neponičilo. Takže, další důležitá věc je to, nepřepisněte to s tou vodou, jo? Opravdu stačí 2-3 kapky a dělá se to většinou tak, že jednu kapku na jednu stranu, druhou kapku na druhou stranu, počkáte chvilku, to stačí vteřinku dvě a podíváte se, jestli se ta kapalina rozpíla přes celou tu plochu. Tady vidím, že se rozpíla, takže můžu jít na čištění senzoru. Tak, zase si ho zapnu. Tak, tak. Kdybych si ho nezapnul, tak samozřejmě dojde k tomu, že se mi ten senzor přestane stabilizovat. Tak a teď velice lehce, spíš jakože s mírným přítlakem, ale fakt opravdu mírným, projedete z jedné strany snímače, tak otočíte a pojedete na druhou stranu. Tohle to by teoreticky mělo stačit, jo? Pokud si nejste jistí, tak to můžete třeba projet ještě jednou. Já to většinou dělám na 4x. Tak a potom rychle vzít, jak to máte hotové. Můžete si třeba ještě vyfoukat ten objektiv, pokud jste to nedělali. Já už jsem to dělal, ale pro jistotu by náhodou. Tak potom si vlastně vemte, zase nasadíte ten objektiv zpátky a udělejte si další testovací snímek, tedy clona, ten nejvyšší co jde, taky nějaký čas, aby to bylo plus minus kolem té vteřiny a jak vlastně fotíte, tak nejlépe třeba jak nějaká šedá, třeba modrou stěnu, tak jednolitá barva by tam byla, ale zase ne úplně bílá, ne úplně černá, jak to neuvidíte a můžete s tím foťákem jako kdyby tak trošku hýbat. Tím pádem se vám, pokud to není jako kdyby přímo, třeba jsou tam nějaké vzory a tak dále, tak tím, jak tím hýbete, se to rozmaže. To, co fotíte, ale pokud tam máte ještě nějaké to smítko na tom snímači, tak to vlastně zůstane ostré, takže takhle poznáte, jestli máte dobře vyčištěný nebo ne. Tak jo a tohle je všechno. Pokud se vám tady k moje video líbilo, tak budu rád, když mi dáte follow na Instagramu nebo na YouTube. Zatím, čus.